Takže já vás po dlouhé době zdravím u partu 6 ze hry The Legend of Spyro A New Beginning. Sorry, že jsem to dlouho netočil, měl jsem problémy trošku a navíc střední škola, no, musím si zvyknout. Jinak jsme v třetí oblasti už. Co se děje, vole? To není součástí tohoto to. Dobrý, můžeme natáčet dál. A asi to bude zase bez zvuku, protože já fakt nevím, jak to udělat. Upičák. Pojď sem, kámo. No vlastně máme tu elektřinu, já jsem zapomněl. Musíme zapalovat, protože to je prdel. A jinak zabijet nejdou. Kromě mlácení a selektřování elektřinou, jinak to nejde. No pamatuju si, jak se to hraje. Jinak na výčku jsem dohrál dvojku, tak to taky budeme točit přes emulátor. To prdele. A hraje se to fakt jednoduše, protože mám gamepad, jinak kdybych to hrál na klávesnici, tak bych asi to nedal. Fakt... No dlouho nebyl part, no, tak to nevadí. Teď to konečně můžu natočit zase. No, jsem rád v podstatě, no, jako. Kámo, ty FPSka, to je hrozný. To mám dělat takhle, to si pamatuju. A mám rýmu, jsem nachcípanej, tyhle, takže doufám, že to nějak nepůjde slyšet. Kamo, a teď se to laguje ještě víc než předtím. Cípněte, uhaste tohle, zapalte. Uhasit je, to by se mi úplně nechtělo je hasit, když po mě jdou. A hovno vidím. Jinak vydal jsem part 5 a nekrajiny, můžete se podívat. Dal jsem si s tím celkem práci, jde to vidět. Ajaj. Tak pojďte, vole. Zase bude to dlouhý, jako vždy, 20 minut. Díle to nechci mít. Díle, vole, dlouho. Ale ne, další kamarádi. Sráčové, vole. Byl bych rád, kdyby na tuhle celou trilogii vyšel remake, třeba na PlayStation 5, to by bylo fakt úžasný. By se to líbilo, vole. Protože ta hra je fakt úžasná. Nevím, proč jsou tady ty FPS dropy. Emulátor asi. Do prdele. Kámo, teď se to laguje jak svině. Jo, mě to nezajímá. Nevím, co to je, vole. Furt mi tam budou srát tohle.
A to budu se vypípávat, protože kdybych si to měl, tak by se mi ukončila hra, no a zahrávat to, aby se mi fakt nechtělo. My friend. Does that mean what I think it does? Yeah, we've got to help him. Oh, brother. Tak pojďte. Je to sranda, zabije to. To se musí nechat. Whee! On mi rozbil krystaly, děkuju, moc, kámo. Ne. Já jsem to dojebal. A dobrý, aspoň. S bojem, žerte stranou. I was just trying to help. Well, the Adlauer and Kane need no help. Oh, just about to spring into action, huh? Forget this guy, Spyro, come on. What did they want with you, anyway? It's none of your business. Now move. I've got a tribe to save. Oh, you're welcome. Buď vítán. Maria, letec. A tam zůstaly gemy potom, opičákovi. Tak ho vyhoď, ne, vole. Oem, a dejte mi ty gemy. Tak to dáme obejí zase, jako vždycky. Serem, že tam nejde slyšet ten zvuk, já nevím, čím to je. Tam musím přidávat tu hudbu v editech. Jinak můj zvuk hlas tam jde slyšet, protože to dělám přes mobil, že jo? Ale jinak to tam nejde slyšet. Ne, to mě zabije. Tak, nezabije. Jo, ošklivě nahituje. Ale ne, co to je, vole? Taky držu, no. No zapte to, vole, nikdo to nemá zájem. Jak nejlepší je, jak je čej. Jsou levý. Počkej, to já udělám jednu věc. Oheň na maximální level bude dobrý. Máme to do kulí. Tak teď to bude lepší. No, zapte to. Napalte to. Vyvražděte to.
Ono se i vyplatí zabět, když tam už můžete jít dál a oni tam ještě budou, tak se podle mě vyplatí zabět, protože jsou z nich ty gemy modrý. Máme 10 minut teprve, to jde pomalu nějak. Alebo jsme moc rychlí. Takže kamera otočí, proč to nejde? Dobrý, už to jde. Dá se skočit. A jako... Proč to je tady? Dobrý. No, tyva. Tak to jsem dal do... Zase, ty vole. Big Mac, ty vole, do třečice všeho. Au. To bylo co toho. Počkej, já zkusím tu elektřinu, to je, když ji máme, tak proč to neskusit, jo? Dolo! Já nevím. Ale ne já dolů, vy máte jí dolů. Hej, on tam spadl sám. Ale ne. Já jsem až tady, vole, to si děláš prdel. Aspoň nemusím je znova zabít, to by se mě fakt nasralo. To by mě fakt nasralo. Ty tam vylez, debile. Jinak na tohle budou animace, nevím kdy vycházejí, a teď vydávám jenom FNAF animace, a na tohle moc ne. Cože co? Jseš tady dole? Ty vole, ta rýma mě fakt zabije, vole. Máme vlastně fury útok, no tak to nebudu používat. To se nechám na něco jiného. Ale golem, nebo co to je, má takový Minecraft golem. Kámo ty FPSka, tyhle. Májem. Zase poletucha. Vedle. Ahoj. Uvidíme se. No vlastně už se neuvidíme, ty jsi chcípl. To je nejlepší element na schazování. Elektrický výboj, nebo co to je. Padni dolů, někdo od tebe... Ještě máme čas.
Tady je ta, tady bude taková arena, tu by, tu asi dodělám. Je to trošku dlouhý za to, že jsem to dlouho nehrál. A měl jsem čas, no. Už je škola, vole, už skončili prázdně, já jsem to nahrával do prázdně, na to jsem měl čas, vole. Teď na to nemám moc času. Ty vole, zase. To se laguje jak svině. Piči řízci, no tak to jsme taky chtěli. No, zabijet je prdel, to je dobrý, co mě, to mě líbí. Jsou gemy? Tam někdo se zabil sám, jak vidím, tam nahoře. Zase, hej, oni se zabijí sami. Tak co to je, vole? To nejsou nepřátelé, to jsou kreténi. To co bylo tohle? Jej, dá Big Mac. A zase to stříhat, to mě nebude bavit. Já jsem to měl předtím natočené, nebo něco podobného, a nesestříhal jsem to. Teď to budeme dávat do blesku asi. Tak to nevím, jestli vystačí. Skoro. Ty kule jsou taky silný, vole. Taky mají sílu. Zase. Bohem, mějte se krásně, žerte stranou. Taky ticho. Dobrý den, pane... Ty vole. Tak spadni dolů. No. A tamhle nevím, jak se mám dostat, za boha, nevím. Tak to jsem dojebal. Tam jsou tak nějaký poklady, tam na těch straně tamhle, ale jak se tam dostat, to... Nevím.
Po tomhle kameni možná, ale tam asi se nedá doskočit. Nebo dá. Nedá. Going to have to use the water wheels to move ahead. Oh, it's never easy. No. Jak nehraje hudba, proč hraje hudba? Už hraje. No, tady bych to asi ukončil, protože no. Aby jsme to pokračovali dál, se tady uložím, kolik je hodin. Tohle je nějak špatně. Hej, já si to porodičstvo tu uložím na druhou pozici, protože já vím, co to umí a vím, co to dokáže. No nic, to by bylo asi všechno ještě, jde to už? No, no nic, tak doufám, že se to líbilo po dlouhý době, asi po dvou týdnech nebo kdy, nevím. A uvidíme se v dalšího partu, který nevím, kdy vyjde. Ale někdy určitě zase vyjde v nejbližší době. Takže mějte se hezky a zatím čau.